Gastronomie je často používána k propagaci turismu a jen zřídka jako zdroj environmentální udržitelnosti a sociální integrace. V projektu Slow Food Central Europe oslavujeme to nejlepší, co regionální gastronomie nabízí. Věříme, že být světovými znamená jíst potraviny, které jsou z našeho regionu. Umět si je vychutnat, pozvat ke stolu rodinu a přátele a nikam od něj nespěchat. Jmenuji se Matěj Sklenář. Jsem z rodinné farmy Ráječek. Naše farma se nachází v Brně, v městské části Tuřany, za obchodním domem Makro. Naše rodina na Ráječku hospodaří už po několik generací více než 100 let. Kvůli současné krizi způsobené koronavirem řešíme problém, jak dostat naši zeleninu přímo k vám. Našimi odběrateli byly především restaurace, bistra a jídelny, které jsou v tuto chvíli zavřené. Proto jsme se rozhodli otevřít na naší farmě prodejnu, kde budeme zeleninu prodávat přímo vám. Protože se naše farma nachází jen kousek od centra Brna, což není pro zemědělce typické, rozhodli jsme se, že oslovíme i naše spřátelené zemědělce a nabídneme vám i jejich produkty. Tyto zemědělce známe již po mnoho let a nejsou i našimi obchodními partnery, ale jsou i našimi přáteli. A navíc všechny tyto farmy se nachází na jižní Moravě, ne dál než 40 km od naší farmy. Snažíme se držet sortiment naší prodejně co nejvíce lokální. V čase krize COVID-19 se ukazuje, jak je důležitá udržitelnost regionu a jak je důležitá pro lokální zdroje. Mezinárodní spolupráce na záchranu našeho společného gastronomického dědictví je proto v těchto časech ještě důležitější.